Mě partner jde dolů a partnerka jednou partner doprovází pohledem po druhé a stojí. To je základní verze. A pak je rozšíření, která se jmenuje komplikátor. A partnerka se otočí na druhou stranu a obejde zase nazpátek. Zase nazpátek. Poprvé a partner po druhé. A teďka už dál nejde, tak se zase otočí a zase na druhou stranu a tentokrát už je to prošlaháváno hodně a partner padne nahoru, na nohy, se chytne, jako postaví se do stabilní polohy, partnerka se odskloní, partner jí pomůže, že jí to zatáhne, zlomí jí tam. A ten šupla se to vymotáme. Co bych tomu ještě řekl?